Holky, užijem si tam spoustu zábavy. Víkend na chatě v divočině. Bude to náš další babinec. Krabí hambák. Skvěle. Motor potřeboval namazat. Blahopřeji, paní Rybová. Vaše loď s přívěsem jsou zahábnutý. Co pak zdrželo naší novou členku? Tak tohle bude teda zábava. Budou chtít udělat vtípek na účet nové členky, ale tahle nová členka si udělá legraci z nich. Kdo rád vejce? Ještě ne, SpongeBobe. Počkej, až budeme u táboráku a máš je přece vyděsit. Takhle by tě litovali. Aha, vyděsit, jasně, počkat na oheň a pak všechny vyděsit. Zkoušej si to dál. Už je tu nejnovější členka. Tu pohodlně. Holky jsme a bez teba dobijem jednou svět. My nejsme králici moři žijící, važte si nás a hned. Holky jsme a nastav uši a ty kadla, co chcem. Poslouchej a neradutej, pro nás buď to vše. Užijem si spoustu zábavy a ukážeme nové člence, jaká dobrodružství čekají, že ano, dámy. Kde to jsem? Co? Tak jo, zůstanu sedět, dokud Perla neřekne. Tady vzadu je přece spousta jídla a jsou tu i deky. To sasanek, co jen budu dělat? Hele, burák, šťastný burák, nedostanu tady hlad, tohle musím přežít. Tak počkat, ten burák nesmím sníst, je to můj šťastný burák, mám sebou šťastný burák. To nic, zlatíčko, je to přece jen batoh. Není to tak hrozné, jako třeba přijít o kamaráda. Ona čte myšlenky. Tak jo, musíme zatnout zuby. Dobře, dámy, nebudeme tu povlávat jako mámino prádlo. Trochu to tu vylepšíme. Že máme v našem klubu tornádo z Texasu. Koho by napadlo používat medúzy jako napíječku? Paráda! Jo, příroda se postará. Hele, kde je nová členka? Prosím, SpongeBobe, buď v pořádku. Jsem Sponge Tarzan z mořské vandy. Nešťastný burák, začal zvonit. No jo. Halo. Příjem. Spáč
Spongebobe, díky Neptunovi, že jsi pořád naživu. Neboj se, Perlo, tvůj vtípek zvládnu, jen musím najít tu chatu, je něco, co uvidím z dálky a dojdu k tomu? No, je tu hodně stromů. Stromy, skvěle, půjdu ke stromům. Víš jistě, že ty jsi taky nezvonil? Haló, haló, špatný signál, žádné buráky. Jít za stromy. O, to kakao z řas je výborné. Ano, mé senzory detekují výtečnou chuť. Tak jo, dámy, je na čase přivítat naši novou členku. A odteď patříš mezi nás. To je všechno? Jen ten náhrdelník? Žádné rituály v pyžamu kolem ohně? Nebudete neděsit hororovými příběhy? Proč bychom to dělali? Ano, máme tě rádi. Čtvrtou členku už jsme neměli od té nehody s Flibertou Gibbetovou a já... Giberta Flipertová? No, Fliberta Gibbetová, bývalá čtvrtá členka party. Ale před pár lety jsme se tu s ní hodně pohádali v téhle chatě za hodně tmavé noci plné bouřek. Už ani nevíme, kvůli čemu jsme se hádali. Ale byla to fakt pořádná hádka. Začala strašně vyvádět a přísahala, že zničí všechny členky tohohle babince. A pak utekla někam ven do lesa. Říká se, že prý je pořád někde tam venku a chystá si tam svoji pomstu. Ten náhrdelník byl její. Liberty Gilbertová. Proč jste mi to dávali? Proč jste mě sem přivedli? Fajn, holky, dostali jste mě, ale já věděla, že to uděláte. Samozřejmě. Mělo se před chvílí vidět. Dostali jste mě. Babinec. Co to bylo? Už můžete s tím strašením přestat. Vím, že Fliberta Gibbetová je jenom vtípek. Částečně je to vlastně pravda. Bývala členkou babince, ale bohužel jsme se s ní pohádali. No a do toho lesa teda vážně utekla. Počkat, takže je to celé pravda. Rychle, schováme se do chaty. Počkejte, to nic není, dobré SpongeBob. Chtěla jsem totiž, aby si vystřelil i z vás. Tak jo, SpongeBobe, už můžeš vylézt, ten vtípek už dělat nebudeme. Tady je další strom. A další strom, páni. Jít podle stromu vážně funguje. Strom. Takže, SpongeBob si z nás chtěl vystřelit, ha? Tak si vystřelíme my z něj. Můžeme v chatě připravit pár pastí, nastražit létající duchy a tisíce mrtvých těl jako v tanečním zále zombie. Co to povídám? Trochu bych to utlumila. Chováme se za strom a budeme křičet, až se objeví. Jdeš taky, Perlo? Rozhodně tu nehodlám zůstat sama ve tmě. Už jde. Ještě čekejte. Teď. Vypadá to, že byla v tom lese až moc dlouho. A pak vyběhneme za tími dveřmi do lodi paní Rybové. Počítám do tří. Raz, dva, tři. Musíme ho hned zachránit.
Jú, další šiška na klacku, no paráda. Jo. Vezmu pro každou členku jednu. Vždyť je to jen venkovská podobní prodejkyně. To není Fliberta Gibetová. Slyšela jsem svoje jméno. Čau, dámy. Fliberta Gibetová! Jen jsem vám chtěla říct, že vám odpouštím. Počkat, vemte si můj šťastný. Hurá!